Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play The Best je. Naším jediným úkolem teďka v nejbližší době bude dobití Delberzu. A k tomu nám tady poslouží dvě, snad tři armády, snad se to stádo nerozpadne dřív než budeme moci zaútočit. Když postavíme nějaký oblíhací věže. Minule jsme to nestihli, se tam úplně k tomu dostat, tak to je škoda. Ale to vůbec nevadí, protože začneme asi hnedka, jak si pojmenujeme jednotky. Protože jich tady pár máme. Žádný centigory jsem nestavil, to nemůžeme, takže tady jenom centigory jsem nestavil, takže centigory, minotauři jsou všichni pojmenovaní, že jo? Tak to máte. Zixor ještě musí počkat, splašený pěsti taky, co tady dál, zabijáčtí koněnáci taky, takže to bohužel, a nově tady máme lidožraví, což je smečka gorů, hele, já ti dám tuhle, protože tahle je taková pocuchaná, tak nevím, jestli přežije, takže lidožraví. A družina veteránů, pěchota, to jsi mi toho teda řekl. Dostaneš obyčejnou pěchotu. Dostaneš obyčejný ungory. Družina veteránů. Tak. A cože? Mělo být znesvěcovatele. Pěchota se štíty. Znesvěcovatele svatyní. Ale to máš docela štěstí, že se ti tam vůbec vešlo. Tak, ungorové, plebové. Tak dáme takhle. Plebové. A smečka gorů se štíty. To je tohle, to je jedinej, to někdo vychytal. Tam jsme se o tom bavili v tom, protože tak, jak jsi to psal, to moc smysl nedávalo, nebo aspoň teda, jestli to je, myslím, že jsi ze Slovenska, tak nevím, jestli to byla nějaká slovenská specialita, ale z hlediska češtiny to dává smysl takhle, takže slavanští lovci lidí. OK, tak, to je všechno zase prozatím. Je dost možný, že jsem někoho zapomněl, pokud si tak stalo, nechť se připomene. A je dost možný, že jste tam měl někdo, mám pocit, že tam někdo měl dvě, tři pojmenování do jednoho let's play. Teď nevím, jestli jsem vám to vzal nebo nevzal, nevím. Počkej, my můžeme, vlastně tady byla ta, už si vzpomínám možná, já můžu zaútočit. Otázka, kým bych chtěl útočit, jo. Teď už nevím, co mé minulé já chtělo. Jestli chtělo útočit s Malagorem. Jak je na to Malagor s pěchotou? Pěchota. Když to tady je to takové... tady máme... Se štíty. Ubič. Asi zautočíme s Kazrakem. Jedno kolo počkáme teďka. Přičte nám to tisícovku, nebo spíš 920. Oni armádu snad nějakou nevytvořej. Tady jsou jenom ty jejich agenti. Ti nám snad nic neudělají. Takže to by mělo být... Ten má agentů? Mi neříkej, že žádný neuspěl. Takže Kazraku, jdeme na to. A... Já se obávám, že mi... Ty kráso, tohle bude těžký masakr. Víte co? Já nevím, jestli to zvládneme, tyjo, bez toho stáda. Nebo jako asi zvládneme, ale bude to těžký masakr.
Olala, olala. Olala. Počkej, jsem si nevšiml, jestli už tam je Malagor, i součástí je tady Malagor, dobře. Dobře, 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 dobře. Oh, oh, Vorgas. My jsme s nima ve válce ještě. Ty bláho, ty Parchante, nedělej mi tady v tom bordel teďka. U koho vzniklo stádo? Doufám, že jde u Malagora, protože... já bych potřeboval zautočit co nejrychleji, já se bojím, že to stádo se rozpadne. Ono se asi rozpadne, co? O co přijdeme, když se rozpadne? O hrdinu. Ale hlavně Bestigory, nějakou pěchotu. Razorgory, ale to nic moc. O obry, já chci ty obry. No, a už je... Já jsem měl možná zautočit rovnou. Možná bez věží rovnou zautočit, ale... Tam víte... Ono, jako šlo by to, ale tam je ten problém v tom, že ta naše pěchota by se na ty hradby nedostala. Oni mají dlouhý meče na hradbách a po těch žebřících ta pěchota se tam těžko dostane. To jsme viděli přesně u zelenokošců, když jsme útočili na trpasličí sídlo, tak goblini šli po žebřících na hradby. A goblin to je podobná jednotka jako tady ty ungoři, obyčejní kopíníci. A na hradbách trpaslíků byli dlouhovousí. Goblini neměli vůbec šanci. Goblini neměli sebemenší šanci. To bychom přišli o všechny jednotky ungorů, které by šly přes žebříky. Je fakt, že třeba obři by se dostali skrze bránu. Respektive by ji třeba zničili. Jenže oni mají dost puškařů, takže bychom... No, tak ona ta jedna, jestli bychom přišli o obry nebo nepřišli, že jo? To je stádo. Jako na jednu stranu je to škoda, na druhou stranu, no, co se dá dělat. Tak, oni chtějí mírovou smlouvu. No já s nima nemám jako problém, hele, upřímně. já s nima nemám problém, když mi zaplatíte třeba... vyšší, jo. Tak 1800? Vyšší! Střední. Zahrajem to na jistotu, 1800 stačí. Výborně. Tak, aspoň jsme něco z toho získali. Teda doufám, že jsem něco získal, že jsem to neudělal tak, jakože jsem já víc zaplatil něco. Ne. Heleme se, temný měsíc, tak to je poměrně akorát. Tohle to je výborný teďka. Tohle, to je mi... to až potom by se hodilo, ale to jsou jenom dvě kola, to nestihneme. Zkušené prošené rekruty, ne. Pohyb po mapě nepotřebujeme. Síla to je jasný, bestiální sklony. Verbování ne, bestiální sklony, jdeme na to. Ne, počkej, vod nezmizel. Vod nezmizel. Ha! Od se do posudul. Tak víte co? Víte co? My to uděláme tak, jak jsem říkal. Máme dvě oblíhací věže. Já už nebudu čekat, já už to nebudu riskovat. Uděláme to tak, jak jsem říkal. No počkej, ne. Pauza. Protože víte co? Já nevím, jestli mi to vezme všechnu armádu. A tady nastává problém, který mě trošku štve tady na té hře. Že já třeba budu mít dohromady tři hrdiny s plnýma armádama. Ale všechny ty jednotky se do boje nedostanou. Jo, dostane se první, druhá a třeba první dva regimenty z třetí armády. A já si nemůžu vybrat, že bych chtěl třeba OK, nechci tam tady tohodle zraněného. Nechci tam tohodle zraněného, tohodle, ale chci tam speciálně dva obry, chci tam speciálně centigory a chci tam speciálně třeba razorgory.
proč to nejde? Proč to nejde takhle udělat? To mě štve? Ale hrozně. A nejde to udělat, že jo? Nejde, nemůžu na ně kliknout, nic nedělají. Fuck! Dobrý, zautočíme. Zautočíme. Obři jsou, předpokládám, na blízko jednotka, jasně. To je naše beranidlo. To je naše beranidlo. A mám ještě Cigoda, to je náš katapult. No, jenže problém je, že já budu doufat, že se tam tyhle vůbec do boje dostanou. Teď otázka ještě, kdybych tak věděl, kolik regimentů se může v té bitvě pohybovat. A nebo, jestli náhodou to nejde v nastavení nějakým způsobem ovlivnit. Nastavení hry? Bitevní rozhraní, velikost značek, rozšiřování nápovědy na pevné formace skupin. Víš, že třeba dřív v těch Warhammerech, v Total War šlo nastavit velikost regimentů, že když měl někdo slabší počítač, tak třeba regiment byl jenom 80 lidí, ale když měl někdo super počítač, tak regiment byl třeba 160 lidí, aby ty bitvy byly větší. Tady evidentně asi nic takového není. Nic, dobrý. Jdeme na to. Uvidíme, necháme se překvapit, kolik celkově. Ten Malagor zas tak velkou armádu nemá, tak snad tam se vleze se stáda víc jednotek. Já se bojím těch dlouhých mečů a halapartníků na hradbách, protože co si budeme povídat, naše pěchota je sice její hodně, ale je slabá. Nejsou to žádný elitní jednotky. To znamená, jeden na jednoho Ungoři proti dlouhým mečům nemají šanci. A upřímně si myslím, že dost nemají šanci ani dva na jednoho. Respektive jako tu jednotku by jejich asi docela silně pocuchali, ale sice stejně by to prohráli, si myslím. Takže tady je, bych to tak viděl jako nejsilnější obrana. Naši hafani v čele s Falkovou smečkou budou muset čekat, protože to je rychlá, lehká jízda. Budou muset čekat na povel, až se zničí brány. Zleva, to je dobrý. Západní jižní brána. A pak vyrazit proti moždířům. Ty musíme zničit. Problém ovšem je, že budou bránit říšský tyhle ty rytíři, nebo jak se to jmenuje ta jednotka. Tak to neprorazej ti naši psi. Takže nevím úplně, co tam pošleme proti ním. Zkusíme štěstí, 11 je málo, chtěl by to víc. A víc máme, 20, to je krásný. Tak, odkud nám přijdou posily? Odsaď. To je válečná smyčka jednookého. Počkejte, všechno? Ne! My máme stádo už rovnou součástí. Aha, takže to... Já myslel, že prvé přijde Kazrak, pak Malagor a pak stádo. A evidentně přišel... Okamžitě přišlo stádo s Kazrakem a teď přijde teprv Malagor. Tak dobře, to je fajn, to se mi líbí. Máme bohužel pouze jenom dvě věže. A to není dobrý. Tak, dá se... To nebudu riskovat, protože mě tam děsí to slovní spojení odhodí vybavení. Protože já mám furt takový jako pocit, že to vybavení se prostě ztratí. že prostě já dám odhodit vybavení a najednou celá ta oblíhací věž bude zničená. zkušenýho obra... Dáme... Pak sem. Tady vytvoříme druhou údernou jednotku, která se bude... Hele, jízda. Naše jízda bude tady vzadu. Hele, vy budete taky vzadu někde tady, protože vy jste zraněný. Vás v boji neužiju moc. Přemýšlím, jestli... Jestli i ty minotaury nechat vzadu, ale nevím, uvidíme. Had masožrout. Kouzel čaroděj, no, má nějaký... Jestli ho poslat s tímhle regimentem, ale tady přijde ten, tady přijde
Malagor, tak ho pošleme tady s touhle jednotkou. Tak, lučišníci. Výborně. Vy byste mohli ostřelovat tady tu část, protože zde půjdou na žebříky, hoši. A zde půjdou na žebříky. Asi začneme sekerníkama s nesvěcovatelema, svatyní a s plebama. Ti tady zautočí na hradby. Bestigory. Bestigory můžeme poslat sem. Tak. Vy hoši půjdete jako druhá vlna na hradby z oblíhacích věží. Vy hoši půjdete semhle. Další ungoři půjdu taky semhle. Kdo mi tady zbývá? Cigor. Cigor to tady může bombardovat. Takhle. Počkej. A nemusí být takhle. On ty jejich věže, ty lidský věže, oni mají stejně takový neskutečný dosah, že je to asi jedno úplně. Nějaký jak daleko on bude. Jo, a já navíc tady mám ještě tohodle. Já tady navíc mám ještě tohodle šéfa. Tak, minotauři. A vás bychom mohli poslat tudyma. A střelce teda pošleme semhle. Tak, ty budou podporovat tuhle tu jednotku. A jízda bude hnedka tudy. Protože jakmile náš obr a zřejmě tam pošleme i minotaury, jakmile probojorají tu bránu, tak vyjede jízda. No a aby to obránce neměl tak jednoduchý, tak my pošleme druhej takový menší úderný oddíl tudyma. Který povedou ungoři. A ty polezou na hradby. Otázka je, kam s Bestigorama. Otázka je, jestli utočit čistě s... ne. Vás pošleme sem. Budete utočit na tuhle hradbu. Tak, a tebe pošleme sem. Zahájíme bitvu. Zastavíme to. Vidíme někde, kde mají jednotky. Zatím nevidíme, jsem to zastavil moc rychle, nevadí. Vyšleme. Tak. Rychlejší. Tak. Můžeme začít útočit. Si myslím. Tak. Všichni útočej. Dobře. Tak. Jízdu necháme jízdou zatím a tohle necháme taky zatím takhle, takže můžeme to rozjet. Jsou nějaký moc rychlí. Ty moždíře nám budou dělat teďka problém ze začátku, asi hodně velký. Wow, hodně velký. A myslím si, že to asi jedině budeme muset zvládnout tím, že půjdeme rychle. Abychom předeběhli tu jejich střelbu. Fuj, nice. Jdeme na to, běžíme. Ty kráso, kdo to schytává? Skupina sebevrahů. No, ty dostávají svému jménu. Tady jsou všichni puškaři. Shite.
Ty bláho. Smečka gorů. Ty kráso. Tady dali všechny puškaře a tak dále. Dobrý. Zastavíme to, protože nám přišly posily. Tady nám přišly posily, což je super. A my je asi hnedka pošleme na hradby. Koukám, že nám přišla jenom pěchota, což vůbec nevadí. Smečka gorů se štíty. Kam je pošleme? Můžeme poslat sem jako podporu. Tam to bude potřeba. A jo, pošleme tam všechny jako podporu a pošleme tam i Malagora, protože ten tam bude sakra potřeba. Takže takhle je, jde rychle nebo nejde rychle? Nejde rychle, teď jde rychle. A Ungory ještě tady počkáme. Tak, šup, honem nahoru. Honem nahoru. Vy můžete jít tudyma, proč ne? Vyběžte do toho. Jak je na tom poškození brány 78? Připravte se. Brání je ta řízka. Kde mají tu jízdu? Kde mají jízdu? Já nevidím tu jízdu, to je hodně blbé. Oh, shit. Tak, hezký bonus. Aně, tak. Jo, tady jsou hrozný masakry, tady to bylo jasný, že tady to nedopadne. Obr se dostal dovnitř. Jak je na tom s životem? Počkej, ne obr, já chci toho hrdinu. Tady. Zapauzujte to, co od nás zakouzlá. Zranění způsobené zbraní, zbroj, jasně posílení. On má jenom posílení. Ne, magická střela. To by mohlo být zajímavý. To bylo hodně zajímavý. Jdeme na to. Hoši. Obře, proběhni to. Proběhni je. Proběhni je. Na ty střelce. Tak a dozad na dlouhý meče. Na ně. Jak to vypadá? Tady to vypadá tak, jakože se tam zasekli a dostávají těžce na budku, což není dobrý. Do prkínka, kudy vás pošleme? Můžu vás poslat dolů na ně ze zadu. To by bylo fajn. Tak, tady to vypadá, že jsme to zvládli úplně v klidu. Máme nějaký tady velkoplošný výbuch. Ten má zase jenom poškození. Tady bych potřeboval nějakou pomoc. Ach jo. Tak, vylezte sem. Tak. Hele, vy můžete přestat, my si to zapauzujeme, protože tady jsme se určitě dostali skrze bránu, což jsme se dostali. Což znamená, že náš obr a vy musíte projít sem. Ty běž dolů a zautoč na něho. Ale určitě to znamená to, že naši hafánci pojedou semhle. Společně s Razorgorama, kde je ten vůz? Tady je vůz a centigoři jsou tady. Tak, to by mělo být všechno. Pojedete sem. Výborně. Tady to potřebujeme trošku posílit. Ne, tohle. Pal.
No zrovna na ten kraj. Tak tam nestůj, vobře. Vobře, útoč. Kde jsou ty naši zbylí? Proč pro boha nejdou dovnitř? Hoši, oni nás zvou dovnitř a vy stojíte venku. To není jako úplně tak ideální. Tak, Malagora potřebujeme poslat dolů. To ví, že to tady brání tyhle parchanti. Hafánci, zpět. Pošleme tam Razorgory a vůz. A Hafánci, vy to objedete. Kde máme Centigory? Jo, ty jsou tady už. Tak. Jsou puškaři? Ne, to jsou meče. To není dobrý souboj tohle. A proč tam útočí jenom jeden regiment těch psů? Ach jo. Obějte to. Já postrádám, prosím pěkně. Tady jsou démoničtí pesaní, tak s kým to tam útočím? Koho tam mám? Jo, Centigory. Já jsem právě hledal Centigory a já jsem ztratil někde spíš pesany. A už zdrhaj, už je to vyhraný, nice, vítězství. Škoda, nestihl jsem použít úplně Malagora využít. To mě trošku mrzí. Jsem chtěl trošku té magie tam. Tak kolik jsme toho ztratili? 336, 71, jak si vedli? Kolik peněz? 1343, krásné. Jak jste si vedli, pánové? Kazrak, hád, dobře. Kazraková stráž 38, smečk. Lidožravý 26. Slavanští 49, nice. Sekerníci 86, hezký. Znesvěcovatele 128, ty krásu. Plebové 24, plebové. Trošku více se snažit příště. Skupina sebevrahů 37. Ty se spíš sebevraždili, než že by zabíjeli. 72, 74. Střelci krve 35. Ungorští nájezdníci 27. Falková smečka 26. Démoniští pesení 19. Si tam zasekli parchanti. Nechali falkovou smečku na pospas. Zde svěři... Výborně. Malagor 18 nakonec. Bestie zmučenou 17, 5. Lovci lidí 9, no tahle armáda se moc nezapojila v podstatě. Kozlí vůbec se nezapojila. A no, tyhle už se nedostali do boje vůbec. Jo, víte to, třeba mně se tam dostala jenom tohle z ta část armády. Já bych určitě třeba místo jedné jednotky Ungorů bral spíš bouřící bíky. 47-35. Jeden, pán Bestý zabil jednoho. 5. Ty to schytali strašně, tyhle ty gorové. Ty tam nedošli ani. 35, 9, 9, 21. Je to hezký. 28 tisíc. Ha! Tak to je luxusní. Tak to je hodně luxusní. To se mi líbí. Co je to ale za frakci pro boha? Vysočina. To bude někde jí hlava, ne? To vidím poprvé, tohle tu frakci. Dobře, no kam my se vydáme příště? Nám hlavně pomohlo to zatmění měsíce. To bylo teda hodně dobře naplánovaný. To jsem to dobře vymyslel, co? Že bychom si ještě užili další větší město. Brokel je největší, no. Že bychom si užili Brokel a ten Sunderberg. Protože s Ulrikovými uctívačima jsme stále ve válce. Teď vyloženě nepotřebujeme dělat nájezdy. Teď co potřebujeme je doplnit stavy, no. Což je problém, protože přijdeme asi o stádo. Na druhou stranu to zase takový problém asi není. To stádo je podsuchaný a bude lepší pak získat nový asi. To bychom mohli získat po... Vlastně ztratíme tohle stádo, zautočíme na Sunderberg, kde je slabší obrana a potom bychom mohli získat nový stádo, si myslím. Tak.
My pojedeme asi jižní tady s Teskou, protože budeme moct mít na výběr, jestli zautočíme na ten Schopendorf anebo Sunderberg. Takže pojedeme jihem. Tebe bych mohl zatím přesunout do skrytého tábora, ať si doplníš stavy trošku. A můžeme něco asi postavit, že? Určitě. Můžeme něco postavit. Chtěl by to... Teď máme peněz jako šlupek, tak by to chtělo trošku růst hordy, no. Bohužel. Bohužel, co můžeme stavit jako novýho? Nic. My nemůžeme stavit nic, to je hezký. My můžeme nic stavit. My máme peněz 3 a my nemůžeme nic stavit. Si říkám, jestli nevytvořit třetí armádu, ale... Ale ne. Myslím, že Middenheim jsme docela slušně... Ty agenti mě trošku štvou. To bude zase, budeme chodit po mapě a oni nás budou všude následovat. Úspěch! Zdržel, dobrý. Volání řešícího stáda. Vůdce nám nepřátelského houvce táhne do války, žádá, abychom se k němu připojili. Poslali mi volání, nebo si do... Vyslyšet volání naše... Rus hordy -5, no tak to si nemůžeme dovolit. No, tak nevyslyšíme, no. Hold, bohužel. Bohužel. A... Jo, on nás pomalil, co? To se nebudeme moc hejbat moc rychle. To je škoda. A zatím se přesuneme takhle jenom. Tak, Kazraku, ty můžeš něco stavět? Řekni mi, že můžeš něco stavět. Uuu, prokletý labirint. To je krásný. Ale to jsem nedostavil, tu horu masa. Já jsem to vlastně nedostavil, to je dobrý. Splozenci chaosu, dobře, kolik má? 6? 6, to nám akorát vyjde na tohle. Takže stavíme tohle. Armádu necháme armádou a tento díl už necháme dílem. Takže... To bude pro dnešek vše. Dosáhli jsme velkého vítězství, hlavně hodně peněz, ty bláho. A budeme moci se rozšoupnout trošku. Se postavila ta hora masa a hezky nám to snížilo náklady, to je krásný. A je krásný, to se mi tak líbí a budeme moci postavit ještě druhou. Aha, ty bláho. Tigora, tohle, peníze, potřebujeme peníze. Dobře, já vám teda moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Bestie, no a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.